říkáš, že to budeš držet. Ty říkáš, že to budeš držet. Ty říkáš, já to budu držet. Ne, já to budu držet. Kubo, něco nám zaspívej. Na to nemáte praky. Který pornoherec zastupuje za Menšíko 11? Dobře, borci, co víte? Ano, je to Ondra Blažman! Řekni nám něco hezkýho, řekni nám něco hezkýho. Dobrý den. Hezky, hezky. Budeme dneska dělat? Ano, ano. Co budeme dělat? Takhle bych to chytal. Ne, bych to je moc mazec. No, to je asi tak všechno.